Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady další hru a dneska tady máme asi pravděpodobně největší hru, kde je největší akvárium v Robloxu. Přesně tak. Pravděpodobně, myslíme si to, protože prostě si to myslíme, jo, jednoduše. Větší jsem je našel. Ok, já teďka tady vidím úplně, jsme vlastně v lobíčku, kde jsme se spavnuli, jinak když si poslechnete tu hudbu, tak to je úplně hrozný. Mohli tam dát něco lepšího. Vás to furt mění. No jasný, ale člověk by asi u toho usnul, bych řekl, že za chvíli. Jinak tady, když se kouknu ještě v tom lobičku na ty ryby, tak to vypadá už teďka úchvatně. Ale co jsem jim tak ještě na začátek bych mohl říct, pojď za mnou, Maki. Ano. Koukni tady na to. Já jsem tady si četl, že tady nahoře napsal máš, že vlastně oni jako tím tou minihrou nechtějí jenom jako udělat jakože akvárko. No. Ale jakože chtějí jako, jak to říct, upozornit na to, že se hodně jako šíří plasty jo, ve jako vodě. Jo, jako ve světě. Jo, jako ve vodě, reálu. No. Jo, vlastně víš, že plastic kills. Tady vidím, že v roce 1995, že už je to 25 let, což teďka už je to 26, jakoby, když se to tak počítá, jasný. No, co si budem, je to pravda. Jakože se to prostě všechno ničí. A vlastně máš tady hodně i popisku, tady třeba máš jakoby i napsaný jako tři největší důvody, proč jakoby se třeba to klima ruší, nebo proč se i jako to jo, moře, tady jakoby... Jo, tady to máš i vlastně ukázaný i v tom, jako v tom akváriu, v tom oceánu, co tam jako za ten plast, bordel a tak. A... To si vem, když to takhle vypadá v tom moři, to je fakt hnus. Je to hrozný, no. Ještě ty miny tam. No. To je fakt divný. Tam asi jako nedoplavé, to si myslím, k těm minám, ale... Chápu. No, vidíme to pojďme se, i ve filmech. Pojďme se vrhnout na něco hezčího, viď? Dobře, vypadá to teďka, jakoby, když se tak vezme, tak jsou tady jakoby reální fotky i reální popisky, jako co právě teďka jakoby je u nás na světě, což co si budem tyhle ty zrovna dva hezký nejsou a trošku to na mě spíš působí, jako kdyby to bylo muzeum, nebo něco takového. Něco pokud trošku, jo, no. Máte stejný pocit, tak mi to napište do komentářů, jinak tenhle ten... To je bílej, ten vedlibý. Tenhle. Ano. Ten, co je u mě. Ano, ano. Je to tak. Že ten je vlastně bíložravý, ne, se říká. Jo, jo. Že tak něco víme, jo. Ne, že by to bylo, jsem jednou potkala, nebo když jsem studovala, tak jsme tam měli angličtináčku a ta milovala žraloky, takže jsme jí říkali žraločí žena a ona je vlastně studovala, to bylo úžasné, vždycky, když o tom vyprávěla, měli jsme i nějaký přednášky a vlastně dělá i přednášky a tyjo, tady máme různý, jakože ty druhy, to vypadá hustě. Ale pojď se podívat, co je prostě tohleto za rybu? Co? Tohleto. Tohleto? No... Taková je, no, ale je hodně v hloubce. Ale jo, no teďka na to koukáme, že v angličtině se to jmenuje Pelikán EL. No, no. Nevím, co je ten EL, ale že to má... Jo, vypadá to ta držka, tohleto jako má pelikán, čo vždycky no. Do toho nabere tu vodu, popřípadě kdo neví, co je pelikán, tak viděli jste ho v Nemovi, jak tam nese tátu k tomu zubaři. Jo, jasně. Tak to je pelikán, takže asi tak. Jinak strašně mám ráda dokumenty ohledně jako moře a takhle. Mě to třeba uchvátí strašně, co je vlastně pod mořem, že co si budem... Strašně procentem máme prozkoumaných a je to vlastně furt záhadný pro nás, takže nevím, jestli to máte rádi, ale já to mám ráda. Jinak, hele, to jsou takový tak, ty s tím světílkem. Jo, ty, co svítí, no, vlastně navnazujou vlastně ty, to je vlastně predátor, když se to tak vezme, že navnadí nějakou rybičku na světílko a už jí má v sobě. Jo, no. Ok, tak můžeme jít dál, třeba můžeme jít třeba doleva, tam je to taky taková doleva, menší, okay, ale pak půjdeme jakoby rovně a tam to taky vypadá, tam jsem... Myslím, že se kouknu na to. A clown očkatý. Když má, on má tady opravdu tyho očíčka velký. A nemá, ne, trošku se mi, spíš mi přijde, že nemá jako tu zadní ploutvičku. Nemá, taky, ne, on, no nemá. Já jsem se teďko to tak jako tam kouknul dovnitř, víš? Jo, nemá. A nemá. Nemá. Hold asi prostě jako v Robloxu není úplně přesná ryba, ale jakoby snažili se ty barvy dělat... Takže tak. O, tady máme vedlibu, ano, tady máme ano, nějaký... Tady máme nějaký ty žáhavý naše... Já nevím, jak se to řekne v angličtině, nevím, jak to, se to řekne v češtině. Já taky, úplně teď mi to vypadlo totálně. No? No? Nevím, možná si vzpomeneme za chvíli.
takový to. Tak nevíme. Tady máme jakoby... Medúza. Ano. Medúza, ano, medúza. Po půl hodině. Jo, medúza, ty jo. Musíš se nechat, že když jsme byli naposledy s Vendou u moře, tak tam byl strašně velký nárůst medúz. Ono jich je strašně moc druhů a tak. Nebo třeba si říkáte, že to je medúza, ale medúza to není. Jo, to jsme měli taky tam takový, nevím, vypadalo to jak medúza, ale medúza to nebyla. Takový slis to byl. Takový, no, prostě nevíme, jako nepatří to k medúzám, ale vypadá to jako medúza. Takže asi tak. Hele, nahoru zatím chodit nebudem, ne, ale ještě tady no, právě se kouknem. Tam tady vidím možná dálce mečouna. No, tady jsem právě byl se kouknout, teď něco tady uvidíš. Tady jako byl, podívat. Koukej. Oh, my jsme jako v akváriu, To je šíleně obří tohle. Úplně... hustý, aha, želvy. Když želvý. Si to tak vezmeš, my jsme teďko jako se školou na výletě. Jo, no v podstatě jo. V podstatě jo. O, tady máte strašně moc ryb. Jo, jinak teďka jsem si vzpomněla, jo, jak teďka vidím ty ryby. Teďka jsem si překládala český ryby do slovenštiny. Ano. Se to říká jinak, slovenčína, ne, my říkáme slovenčtina. Ne, to říkám já, slovenčína. A slovenština, oni říkají něco jiného, no to je jedno, chápeme se. A já jsem hrozný záchvaty, že prostě, nikdy si to zkuste fakt přeložit z češtiny do slovenštiny a úplně máte záchvat smíchu, jak se ty ryby nazývají. Pardon, nechci jako Slováky urazit, jo, pro mě to bylo strašně vtipný, ale zároveň strašně hustý, takže jenom taková menší vsuvka. Ok, tak Venda si tady tancuje. Jo. Jinak teda fakt jako hodně ryb tady je. Je to vidět, že tady tam dokonce i obří nějaká verliba. Jo, jo. Pod náma. Co mě vždycky strašně fascinovalo ohledně těch dokumentů. Já vím, že zase o tom jako umívám, jo. Ale třeba mě strašně zajímají jako ty dokumenty typu nějaký různý bájný věci, historky, co třeba je doprčit se k tomu, ne, co tě potopí. Když seš na lodi, tak co tě potopí? Kraken. Kraken, ano. Kdo je vlastně Kraken a jak to vlastně vzniklo a tak, tak to mě dost jako taky dost zajímá. A vždycky jakoby, že to připisujou týhle tý velký krakatici. Jo. A tak no, jako je to hustý. No je to hustý, prostě chápám se. Jdeme radši se podívat Maky dál, no, jo. No dobře, dobře. Mám mě přijít, že celý tohleto video je normálně o tom, že Makina vypráví své historky na škole v přírodě, když jsme si již zašli do akvárka. Jo teďka, jo jasný. Já jsem spíš taková ta průvodkyně a říkám vám své... Jo, taky možnost. No, jako je, yeah. A teď můžu jít postupně. To je ten... No, ty bude, jak se to jmenuje? Tady v angličtině je sea cow. No, ne, mořský prasa. Ty vogo, nevím. Ale je to taky hustý, takový prostě, že takový nenápadný vlastně pod tou vodou. Většinou se zdržuje jako na mělčinách. A ty, kdybych to asi viděla, tak bych zdrhala. Ono to teda nic nedělá, jo, ale i tak. Čum na tohle. Čum na toto. To je obří. No jo, ale vem si to, jak je to obří v realitě. No právě. A ještě si představ, jak byli dřív před XXX tisíc let, jak to bylo ještě větší. To je hrozený. Že jo. Jako třeba megalodon a tak, no. Tak už je to. Jo. Tady máme delfínka. Mhm. Na co určitě doporučuju se podívat, tak na film Megalodon, to se vám bude určitě líbit. Ty furt si otravuješ, co? Jo. De fakt je to dobrý film a je to prostě hustý, nebo obecně. Já tady máme dokonce i nějaký otázky, jestli chceš. Jo, tak to nechci. Dobře. Dobře, tak to nechceme, nic. Nechceme. Máme tady ještě nějakou zónu, Vendo? Mně přijde, že už asi tady nic nebude. Jako, já, že to je... jsme prošli celkem rychle i právě s mýma historkama. To Vendo mě tady vlastně zastavuje, abych tady povídala své historky a prostě chápeme se. Maximálně se můžeme ještě pojít na ten začátek, jestli tam náhodou nebude nějaká odbočka, protože možná bude, ale spíš to vypadá, že asi nebude. Okej, mě třeba strašně... Pojďte třeba sem, no. Dobře, jdeme ještě sem. Třeba, když my jsme jednou měli rybičky doma, jo, jako klasický sladkovodní, takový ty skláři a takový neumky. Skláři? Skaláři. Já jsem tě rozuměl skláři. Ty jsi ale sklář. No. Skaláři, třeba neonky a takhle, nebo takový ty přisávací na té zdi, jako skle, chápeme se. Tě tak jakoby
nikdy nám to moc jako nevydrželo. Nebo jako jo, pár let, ale není to prostě něco, co by se, nebo spíš se nerozmnožovali mezi sebou. To mě vždycky štvalo, že jste tam neměli takový ty pidi rybičky, když už tak byla jenom jedna třeba, že jo. Takže to bylo třeba na prd. Ale co se mi třeba i líbilo, pokud jste někdy viděli jako akvárko, který bylo ze slaný vody a byly tam samozřejmě sladkovodní ryby, tak to vypadá zase úplně jinak než to klasický akvárko, jako chápeme se. No jasně. Že to vypadalo zase prostě úplně jinak, navíc jiný ryby, víc barevnější v podstatě, když se to tak vezme, protože ty sladkovodní jsou úplně takovým ne tak barevným. Asi tak. No. Dobře. No dobře, tak já už nebudu teda povídat. Škoda, že jsme se teda jako víc nezastavili mezi těma problémama, ale to bychom tady asi četli půl roku, než bychom teda všechno přečetli. Určitě, kdo o to má jako zájem, tak si to určitě přečete, pokud mi to napíšte do komentářů, jestli tam bylo fakt něco zajímavého nebo tak. Já si myslím, že nám stačilo s Vendou si to říct tady na začátku. Ty první dvě fotky, po případě ty zadní, co jsme tam měli. A asi tak. My jsme spíš byli uchváceni z těch zvířat a tak, no. Jo. No nic, doufám, že se vám to aspoň takhle trošku líbilo, hlavně ty moje historky, že jo, ty jsou vždycky skvělý. A my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus!